Studiová scéna divadla Drak opět po roce hostila festival taneční a pohybové tvorby s názvem Antrek Tanci. Strehující taneční výkony předvedli tanečníci nejen z Česka, ale také ze zahraničí ten dnešní večer je možná zaměřen trošku exoticky, protože vystoupila jako první Hamin Jung z Jižní Koreje a je to druhé představení, přestože ho vytvořil domácí taneční soubor, který se říká Taneční divadlo Honzi Pokusila, čerpá inspiraci z východu, protože zpracovává téma japonské kultury a to představení se jmenuje Hanako. V Hradci Králové se divákům předvedlo například Taneční divadlo Honzi Pokusila a především strhující vystoupení korejské Tanečnice. Ve velkorysé multimediální instalaci se křehká tanečnice ptala, jak je to s lidskou přirozeností a také kontrolou. Přestože tady prezentujeme skutečně velmi moderní umění, které nezná hranice ve výrazových prostředcích ani, ani ve svém zpracování, takže mnohdy některé choreografie, které tady prezentujeme, můžou být pro někoho zvláštní nebo dokonce šokující. Tanečníci v rámci svých vystoupení předvedli, že současný moderní tanec je rozmanité podoby a je emocionálně velmi nabitou záležitostí.